Den matek se slaví po celém světě a ani v Dolních Dunajovicích tento svátek nezanedbávají. Právě naopak, každoročně tu druhou májovou neděli pořádají hromadnou oslavu, která je věnována všem maminkám. Scházíme se u příležitosti Dne matek, kdy prostě naše děti a ostatní spolky tady udělají takové drobné představení právě pro maminky. Sbor pro občanské záležitosti, který to pořádá, připravil pro maminky drobné občerstvení a tak scházíme se tady už, no, možná 20 let. Oslava Dne matek tu má mnohaletou tradici a za tu dobu také vypilovaný program, na kterém se podílejí zejména děti z místní mateřské a základní školy a také místní taneční a pěvecké spolky. My se teda jmenujeme Happy Crew, česky to je Šťastná posádka. Jak dlouho už tam tancujete? Happy Crew existuje 2 roky, ale jinak tancujeme 7 let. A jak vás to baví tančení? Hodně. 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 Jsme z toho šťastní. A dneska je den maminek, už jste popřáli vaší mamince? Ano. Ano. S jakým pásmem jste tu dneska s Dunajkem vystupovali? Komáři, je to o tom, že kluci jsou komáři, někdy i holky a každý komár má 2 mušky. Mušky mají každá 2 šátečky jako křídílka a potom se tam aj jsou ovečky a trakář a tak. A já se zeptám, jak dlouho už do Dunajku chodíte, jak vás to tam baví? 5 let. 7 let, baví mě spolupráce s dětmi, protože někdy zlobí, ale dá se to s nima nějak vysmlouvat. Taneční parket byl také tu letošní druhou májovou neděli zaplněný do posledního místa. Všechny maminky na památku dostaly ručně vyráběné ozdoby, k dispozici bylo také drobné občerstvení. Organizaci měl pod kontrolou už tradičně Sbor pro občanské záležitosti, který se stará o společenské dění v Dolních Dunajovicích. Je to akce pořádaná obcí a Sborem pro občanské záležitosti. Je to vlastně každoroční akce, pokud je takové krásné počasí jako dnes, tak se koná tady na tomto tanečním parketu. V horším případě je to v kinosále. Jak náročná je příprava tady této akce? Tak já patřím k nejmladším členům, takže setkáváme se na několika schůzkách, kde samozřejmě kromě jiných věcí plánujeme i tady oslavu matek, Dne matek. Jsme už takový sehraný tým, takže většinou už těch starostí není tolik s tím chystáním, že už každý víme, jaká je naše povinnost, co budeme dělat. A takže jedna schůzka, když to úplně tak zhrnu, je dostačující. Jaký je dnešní program? Program bývá vesměs stejný, protože vystupují děti z mateřské školky, máme 2 oddělení, Berušky a Motýlky. A potom děti ze základní školy, ty jsou namíchané v tanečním uskupení Šťastná posádka. Potom jsou děti z folklorního souboru Dunajek. No a po tady těchto všech dětských vystoupeních následuje to, co teď slyšíte, a to je ženské a mužské vystoupení ženského a mužského sboru.